Ahoj všichni, přeju vám krásný den, krásný večer. Já vás vítám u nového videa. Dnešní video, jak už jste z názvu asi poznali, nebo tady můžete rozpoznat podle věcí za mnou, bude haul. Řekla bych, že to je spíš takovej mega obří haul, vzhledem k tomu, že já jsem hrozně dlouho nenakupovala. A já ještě za dobu, kdy byly otevřený obchody, to zní, když to je fakt úplně někdy dávno, dávno, jo? Ale jako je to dávno. Tak když byly otevřený obchody, tak já jsem nakupovala v jednom kuse, já jsem vždycky každý týden byla v obchoďáku, koukala na nový kolekce. I když jsem třeba nic nenakupovala, tak pro mě byla jenom taková jako relaxace, se jít prostě projít, mrknout se, kde je co novýho, kde je co v akci. Takže mi to hrozně chybilo a teď jsem si řekla, dobře, už to trvá fakt dlouho, není na co čekat, potřebuješ nový džíny, potřebuješ nový jarní věci. Takže jsem si řekla, že se teda mrknu na web, takže jsem ráda, že jsem si tady nabrala asi 1000 džín a z toho vlastně vyberu a pak některý pošlu zase zpátky, jinak to nejde, já totiž džíny prostě potřebuji vyzkoušet, neumím od oka poznat, jestli mi sednou, nesednou, takže tohle byla jediná možnost. A potom tady na konci mám i ukázku konfí, což bych ráda zahrnula do tohle haulu, protože jsem vám to na sobě ještě neukazovala, ty kousky jsem vám zvlášť neukazovala takhle naživo na kameru, takže tady mám nějaký Zalando věci, různých značek a potom tady mám jarní kolekci, comfy collectionu. Takže si myslím, že to se můžete taky dost inspirovat a jdem na to. Tak a první věc, kterou tady vytahuju, tak je taková, asi bych řekla možná nejvíc extra. Je to vlastně tady to bodíčko, já si myslím, že je to docela známý styl, když je takhle to vlastně výstřih, bodíčko a tenhle ten krátký roláček. Já jsem to vzala takhle v černý, protože mi to přišlo nejvíc univerzální. Musím říct, že to má strašně zajímavý a příjemný materiál. Co mě teda extrémně překvapilo je, že to je na dva kusy. Není to spojený. Takže za cenu, já myslím, že to stálo něco do 500, 455, něco takového. Máte dva kusy oblečení, krásný bodíčko s krásným výstřihem. Má to i vlastně knoflíčky, což je poměrně důležitý, když tam nejsou, tak je to docela blbý. A vlastně k tomu máte i takovýhle černý krátký roláček, který můžete dát k jinému tílku. Dalším kouskem je tato jarní mikča. Je to vlastně v takovýhle nude béžový barvě. Má i takový lehký vyteplení zevnitř, je crop topová, je taková oversize, takže já jsem chtěla takovou úplně volnou mikču, která nebude bílá, černá, ale bude se hodit ke všemu. Já teda musím říct, že z ní jsem úplně nadšená, protože ona sice asi takhle vypadá docela jako obyčejně, ale je neskutečně pohodlná, strašně příjemná. Jo, tak ta se mi líbí. Na co tady hnedka šahám, je tenhle ten cute comfy set, který vlastně obsahuje takovouhle pouzdrovou sukínku. Je to opravdu hodně krásně tyrkysová barva. K tomu je vlastně takovýhle top, který je hodně stretchy, aby se vám přesně přizpůsobil vašemu tělu, vašim prsům. Je vlastně ve třech provedení. Tady můžete vidět v téhle tyrkysově modrý. A potom je vlastně bílý, tomu je taky stejný topíček. A poslední v jaké barvě je ten set vlastně v takovýhle tmavě neonově růžový. Je to úplně bombastická barva, jako já se v ní úplně vidím, pokud to bude někde na dovolený u baru, úplně opálená prostě. Zde můžete vidět takhle ten nápis. Tak. Další kousek je tu dvakrát ten stejný. A já teďka v té karanténě nosím extrémně hodně legíny. Legíny hrajou teďka prim a vzala jsem si teda černý a šedý. Oboje jsou ze Stradivariusu. Další kousek je taky dost univerzální. Je to kousek černé barvy. A je to tohleto oversize černý balenění tričko Nike. Je fakt takový obyčejný sportovní. Je delší, jak můžete vidět. Myslím si, že to je ten basic kousek, s kterým můžete udělat spousta jako zajímavých outfitů. A přitom to vypadá takhle. Další kousek jsou šaty.
jsou to takovýhle volný šaty s volánkama. Já vlastně teďka mám novou kabelku a jsem prostě úplně na ní jako uchyl a mám potřebu k ní věci doladit, protože mi přijde, že je to taky ten typ doplňku, který když si vezmete, tak to úplně dodá tomu outfitu jako takový ten tu potřebnou třešničku na konci. A to si myslím, že přesně těhle šatům bude. Jsou fakt takový vzdušný, jsou neskutečně příjemný, jsou fakt takový, jak jsem si je představovala. Takže jsou takový trošku docela míny, ale myslím, že to asi ničemu jako nebrání. A fakt už se úplně těším, až k ní mám dohledu nějaký šperk, kabelka, podpatky. Potom tady mám ještě jedny šaty, ale to budu šatama končit, ty jsou trošku výraznější. Jsou v takovýhle zelený, až jako světlonce, neonově zelený barvě. Jsou z beršky. Tak mám tady tyhle ty druhý šaty. A s nima jsem taková trošku nerozhodná, takže budu určitě ráda za vaše tipy, protože jsou takový úplý, jsou jakoby pořád mini, ale mně se líbila hned ta barva, byly i poměrně dost levný, myslím, že stála okolo těch 300, ale prostě jsem si v nich taková jako, nevím, jestli se mi úplně líbí nebo ne, protože dost samozřejmě zvýrazňou tuhle tu část. Tak další setík, který není tak holčičí a ten vypadá takto, je to everyday comfy set, takže takový jako každodenní set. Do něho patří takovýhle kraťásky, tak potom vlastně k tomu je takovýhle tričko, kde máte zase nápis takhle jenom jemně všichni. A v bílý, potom vám ho tady můžu ukázat, v takovýhle červený, v takovýhle rudý. Já tuhle tu barvu úplně zbožňuji, tenhle ten set je fakt nádherný. A věřte mi, že až se ho zkusíte, tak ho nebudete chtít sundat. Tak a poslední, v jaký barvě ho můžete najít, je takováhle kaky. Zase máte takovýhle kraťásky, volný, takový trošku balónový, ale na druhou stranu nedělají takový ten úplně balónový efekt, ale spíš takový jako splínavý. Tak další tu mám top. Je to vlastně crop top s dlouhým rukávem, je od Adidasu. A jako já už jsem ho vyšla na to ramínko a byla jsem mě docela zklamaná. Takhle na té kameře mi přijde, že vypadá docela dobře. Já zkrátka nevím, no má to být prostě jakoby letní tričko, ale je to prostě ze strašně teplýho materiálu. Jak to jako bude na tom těle v létě, když bude jako vedro, tak aby se vám jako tady všechno nepotilo. Dostáváme se k prvním džínům a to jsou vlastně jediný skinny džíny v tomhle haulu, protože já skinny džíny nosím pořád, takže těch mám dost od různých barev, bílý, černý, ale takovouhle světlonkou barvu nemám, takže tu jsem chtěla zkusit. Tak a teď mám na sobě tyhle ty jediný skinny džíny, co jsou na tom videu. Ty se mi docela líbí se mi ta barva, nemám takový, líbí se mi i ty jemný rozparky a jsou poměrně dost pohodlný, takže ty si asi nechám. Další džíny jsou o něco zajímavější a hlavně mi přijdou, že by mohly být třeba jako mýmu příteli, že jako mi přijdou extrémně velký. Nevím, jestli je to takhle na pohled nebo fakt velký budou, ale takovýhle skládám džíny, když peru Davido. No tak dobře, ten pas je trošku uší, ale tohle už by odpovídalo. Ale oni mě hnedka na první dobrou upoutali tím, že mají vlastně tady takhle vlastně prázdný jakoby ty kapsy. Takže mi to přišlo takový jako sexy střih. Tak já jsem to dala níž, teď můžete vidět hromadu těch zkoušených věcí. Nicméně tady můžete vidět teda ty kaloty, trošku to tady kazí ta ruka. Jako mě přijdou zajímavý, přijdou mi pohodlný, takže ještě uvidím, co s nima dělat. Tak a mám tu teďka topík, který mám ve dvou barvách, protože jsem se neuměla podle fotek rozhodnout, který se mi víc líbí. Ono to teda blbě držím v těch ramínkách, ale jsou to dvě takovýhle tričko mikči od Adidas. Jedna je takováhle v cukrový vatě růžová a druhá je černá. Vůbec jsem se neuměla rozhodnout, kterou barvu chci, ale samozřejmě si nechci nechat dvě stejný trička. Teďka je na vás důležitá otázka a pro vás rozhodovací fáze.
protože mám tady ty dva stejné topíky. Jeden je takový večerní a to už je úplně o něčem jiném. Prostě to je mnohem pohodlnější téma, teda i když je taky jako semiš, což je docela teplý, tak je takový vzdušnější mnohem. Takže teď je na vás mi do komentářů napsat, jestli si nechat černou nebo tady tu růžovku. Tak, na řadě jsou další džíny. Ty vypadají takto. Prvička je moc pěkná, ale trošku mám strach, už jak jsem to věšla na to ramínko z toho střihu, že tenhle ten střih nebude úplně můj favorit, kdy vlastně vy máte nejvíc jako to zvětšení jako v okolí boku. Dá se to tak říct, že zkrátka se to rozšiřuje boky, stehna a pak se to zase zužuje. A tady ty poslední džiny, které jsou mi dost natěsno, nejsou mi úplně moc pohodlný, ani mi nepřijdou v něčem nějak jako zajímavý, takže ty asi ne. A máme tady poslední kus kalhot a z těch jsem úplně nadšená, doufám, že mi budou sednout. Doufám, že budou sedět, protože ty jsou fakt za mě úplně dokonalý. Jsou vlastně jakoby kratší, jsou takhle děravý, mají perfektní barvu, mají perfektní střih, že nejsou až tak široký, ale jsou široký. A ty jsou ze Stradivariusu. Nevím, co jsem s tím teďka měla, ale asi se jim povedla za mě kolekce, protože těch kousků tady mám opravdu hodně. Tak teď mám na sobě tyhle ty džíny, já nevím, jestli je uvidíte úplně dobře, nicméně. Mám k ní pantofle. Nicméně s tím jsem fakt spokojená a sedí mi tak přesně, jak bych očekávala. Set, který je trendy comfy set a ten vypadá takto. Najdete v něm takovouhle oversize mikču, biker shorts ve stejné barvě, ale co vám musím říct je, že já sama biker shorts nosím, teď je mám zrovna na sobě. A proto jsem chtěla vychytat všechno, co mi na biker shorts vadí. Od látky, protože kolikrát je to průhledný, zvýrazňovám to celý týden, nedělávám to hezky zadek a tak dále, což je u biker shorts docela potřeba. A proto jsem si na tohle všechno dala pozor a ty biker jsou neskutečně pohodlný. Přesně vám padnou na postavu a hlavně jsou tvořený, se, když se na to šáhnete, tak asi ze dvou nebo tří látek na sobě. Takže takhle vypadá set v rudý a potom ještě další dvě barvy. Takhle vypadá set v bílý a takhle vypadá set v modrý. Nápis je o trošku výraznější, protože si myslím, že na tuhle mikču se to hodí, ale je to zase všechno šitý. To máme bílý kraťásky. A tady jsou takhle ty modrý. Tak to bychom měli z comfy všechno, ještě jenom rychle zopakuju. Pokud byste se chtěli mrknout, já vám dám odkazy do popisku videa. Určitě se mrkněte, najde tam všechno jakusi zvlášť, tak sety. Objednání bude teďka vlastně rychlý, protože je všechno na skladě. Sleva netrvá dlouho, takže to určitě využijte a pokud nakoupíte za víc jak 1200 korun, tak máte i dopravu zdarma. Tak a my jdeme na poslední věc. Tak trocha ASMR. Tak. Máme jeden pytlíček. Tady už nám padá brousek. Brousek, ne? Papír. Tady je samostatná kabelka. Tak, kabelka vypadá takhle. Je docela dost zabalená, takže já se s tím jdu poprat rychle. Já jsem si říkala, že potřebuju, když už mám hezkou černou kvalitní kabelku, takže si chci koupit i nějakou hezkou světlou. Tak, mám to hotový. Kabelka je vybalená. Já vám ukážu takhle. Ono se to jako bude asi dost odrážet od toho světla tady, ale je taková, ona není úplně bílá, je taková béžová. Tady tyhle ty nude detaily. Tak jo, to bychom měli pro dnešní mega haul všechno. Já doufám, že se vám kousky líbily, že vás to třeba inspirovalo k tomu, že si půjdete taky nějaký kousek zakoupit, nebo
něco podobného. Já určitě budu dál s těma věcma i outfity na Instagram, kde mě určitě sledujte pro nějakou další inspiraci, navíc jsem tam poměrně dost aktivní, i co se týče mýho každodenního života, takže určitě sledujte můj Instagram, sledujte Comfy Collection Instagram, připomínám ještě určitě se běžte mrknout na e-shop a využít slevy. Nezapomeňte mi napsat nějaký komentář, ať už třeba jaká věc vám nejvíc líbila, nebo třeba jak se máte, nebo co se vám líbí nejvíc Comfy Collection, protože algoritmus YouTube podporuje vlastně videa ty, které mají největší reakci od lidí, takže ať už mi dáte like, komentář, budu moc ráda, určitě mě tím moc podpoříte, aby tohle video bylo sledovanější a já mohla mnohem víc natáčet. Mějte se krásně a u dalšího videa. Ahoj!